Na konci tohohle týdne nás čeká derby, ale aby jsme se k němu dostali, tak se nejdřív musíme prokousat i pondělím. Od toho je tady Liga na ruby. Michal Koštuřík, Radek Špriňár, bude tady i Jonáš Bartoš a na dálku se připojí Fík s Pavlem Šťastným. Čau, borci. Čau. Čau, chlapi. Borci, já bych začal tím, měl jsem o víkendu hrozně hezký a zajímavý setkání s borcem, co nás poslouchá. A říkal, že mu to zpříjemňuje každý pondělí cestu z práce. A to mi přijde hezky. Jako hrozně hezký, že v pondělí dokáže něco někomu zpříjemnit. A jsou to i naše hlasy. Nikdy by jsem nevěřil, že můžeme mít takovou magickou moc zpříjemnit někomu pondělí. Ale je to hezký. Tak chci toho borce pozdravit a budeme se snažit i dneska to zpříjemnit. Asi nějaký workoholik, protože dělá do 6 minimálně. No, já jsem taky říkal, že to je docela pozdě. A nebo pije hodně čaje jako ty, máme tady koštu samozřejmě a nemůže usnout. 1000 litrů čaje, to je kolikátej litr? Hele, dneska jenom v autě 1,2 po ránu, takže teď začínám 1,3, mám teďka vypitý, takže začínáme. Já jenom v krátkosti, jsem taky potkal člověka z Pardubic, pozor, z Pardubic. Aha, no, ano. A chválit, jak to děláme. Nekecej. No, jo. Jako autentický člověk z Pardubic. Jasně, že máme pokračovat. Ale mě ještě přijde dobrý na ten začátek, jak jsme tady posledně úplně odpálili to láskou pro tu Karvinou, jak jsme říkali, ale oni hrajou bezvadný fotbal, všechno. A v tom týdnu prohráli oba ty mače, ty z oba ty mače viděl. Tak ale vždycky ten mančaf, který pochválíme úplně na začátku, tak si musí v tom týdnu dávat strašného majzla, protože zjevně to má nějaký jako blbý účinky. No, ještě než začneme, já bych rád upozornil na nějaké věci, které se tenhle týden objeví na webu liganaruby.cz. Jednak je tam speciál od Kvásy k situaci kolem prodeje, neprodeje Sigmy. Bude tam zítra brzo, což je úterý, brzo ráno Petr Ruman o Stuttgartu. A na to se docela těším, protože troufám si tvrdit, že na německý fotbal je to momentálně možná největší machr tady. No, 100%. Jako, já jsem hrozně rád, že jsme se s Petrem Rumanem domluvili, nebo že jsme vlastně vytáhli tak trošku, jestli se to dá říct. To víš, že se to dá říct. A Petr Ruman je úplně skvělý. A jako, ten Frankfurt jako mimochodem jako trefil. Jo, naprosto. Jako je vidět prostě, že od těch týmek má fakt povědomí, že to dělá hrozně pečlivě. Je to tak. Bude tam taky velmi otevřený rozhovor s Jiřím Saňákem a velmi silný rozhovor, musím říct. Budou první dojmy po zápasech Sparty v Lize mistrů a Slávie z Plzní po evropské lize. V e-scoutu je docela dobrý téma, mě to hodně bavilo, srovnání český a slovenský reprezentace. Dobrý nápad. Bude to zase aktuální příští týden. Je to tak. A v pátek v 11, bude po další době zase živák s fanouškama na YouTube, protože je to v pátek proto, protože v neděli bude co? Derby. Ale pozor, bude tentokrát i podještěcký derby, který tentokrát bude fakt jako skutečný. Kdo to vyhraje? Já si myslím, že Jablonec má skvělou defenzívu. A ty jsi viděl teďka ten match proti Hradci? A viděl jsem proti Hradci, ale musím říct teda, jako, že ten výsledek jako šíleně mate, protože tam totálně ten děj nebo ráz toho zápasu ovlivnilo vyloučení Václava Pilaře. A do té doby byl Hradec jako lepší. Totálně lepší, ale totálně úplně. Jako, že to jako fakt byla mé dominance. A tam se to pak úplně změnilo, jako zbytečný nebo hloupý vyloučení Pilaře a Jablonec to pak vzal do svých rukou. Okay. V tomhle díle prosvištíme ligou, probereme dost snad zápasů, borci toho viděli hodně, připojíme kluky z letiště, který odlítají se Spartou. V bonusové části probereme to, jak to bylo ve skutečnosti s Trpišovským a Brightonem. Já po té, co jsi mi řekl, co jsi zjistil a jaký jsou ty zdroje, tak mi přijde, že to je hodně silný, že si to zaslouží v bonusové části. Těším se na to. Probereme i France Straku a řízený sestup jeho. A probereme zbrojovku na dně. To je téma, který my tady v Praze hodně jako řešíme z nějakého důvodu. Protože ale my taky na Moravě. Že jo? My se těšíme hodně na ten jako start, protože teďka z jednatý druhý ligy za 4 roky do těch evropských pohárů, teď to prostě začíná. Víš, že hráli o víkendu. No vím, hráli 1-1 s Bčkem Sigmy. Přesně tak. Nádhera. 1-4, ne 1-1. Prohráli 1-4. Ale vím, že mají debit. Bčkem, který jako
v podstatě je Cčko, protože to Bčko už hraje za Ačko Sigmy, že jo, letos. Takže jestli ten směr náhodou není opačný spíš než za 4 roky do evropských pohárů, tak jestli to není na 4 roky do MSFL, no. Úplně blázně. Já musím říct, jako, že to totálně nechápu, jako já to fakt absolutně Radek má oblíbený nechápu. Dneska, totálně. No ale jako pro mě to je úplně jako bizár, šok že? Normálně, nebo bizar, ne, bizar, ne, nemůžu najít úplně to správné slovo. Počkej, ale... nech si to nasrání do bonusu. Jo, to ne, to je fakt. Bonusový nasrání Radka Špriňára. Hele, já bych chtěl začít možná tím, co mi přišlo jako jeden z leitmotivů tohohle kola. Je to 9 červených karet pro hráče a 1 červená pro trenéra. Je to fakt jako velká nadílka. Ty jsi byl košta na zápase Slovácko-Karviná, kde padly 2 červené karty. 9 žlutých. A 9 žlutých. Fakt se to tak řezalo? Neřezalo. To je nejhorší na tom, že neřezalo. Ale nějaký divný byl ten rozhodčí. Plus asistentka Lucie Ratajová, jestli to říkám správně, nevím, jestli slečna nebo paní. Ratajová říkáš dobře. Jo, Ratajová říkám dobře, která byla jako nesmírně aktivní na té lajně, jako tak aktivního asistenta jsem dlouho neviděl, která prostě mávala víc faulů, než rozhodčí odpískal. Prostě ta neustále upozorňovala, že někdo se někoho dotknul. Jo, no, jako šlo mi to až vtipný, jak tam jako pobíhala, ještě napomínala trenéra Hiskýho. Ať je sticha, no a prostě rozhodčí Petřík to vzal do svých rukou ten zápas. Nebylo to vůbec vyostřený, jako a bylo to o tom, že VAR mu poradil, ať vyloučí Stanislava Hofmana za zákrok na Filipa Vechetu. V pořádku, jo, nemyslím si, že to bylo úmyslný, ale červená byla na místě. Jako ta noha Vechety se šíleně prohlá, jak bylo vidět na televizních záběrech, jsem si myslel, že půl roku bez fotbalu, nakonec to nějak dohrál, má tam šrám na noze, ukazoval to i Hofmanovi po zápase, ale rozhodčí prostě, jako musím teďka se zastat nebo souhlasit s Martinem Hiským, který měl po tom vyloučení pocit, který dal najevo i na tiskovce, kdy řekl, že vlastně rozhodčí od té doby si chystal hráče Karviné na to, aby mohl ten stav početní vrátit do rovnovážného stavu 10 na 10, tudíž, že vlastně čekal společně s ostatními hráči, kdy si najde záminku, aby dal druhou žlutou kartu nějakému hráči Karviné, protože jim dával prostě jednu žlutou za druhý, měli nějakých 5 tu chvíli a pak si počkal na to, až svozil prostě lehce zatáhne za trenky trávníka a dal mu správně druhou žlutou v tu chvíli, ale když zase jdeme do důsledku, tak Svozil dostal naprosto nesmyslnou první žlutou. Takže jako já říkám to nerad, ale souhlasím prostě s Martinem Hiským, že na mě to dělalo úplně stejný dojem jako na něho. Já jsem si na té tribuně a říkal jsem si, tyjo, tak teď jako otázka pár minut, kdy půjde ven hráč Karviné a stalo se to ještě do poločasu. Takže za mě to bylo, to vůbec nebyl jako nějaký prostě šílený zákeřný zápas, agresivní přehnaně ani z jedné strany. Spíš zatím vidím prostě velmi špatný výkon rozhodčího Petříka. Ani v ostatní, ale ty červené karty v tom kole, jako tvůj názor na ně? Nebo já, takhle, hele, bude to teďka trend, nebo to bylo nějaký jako bláznivý kolo? Ne, tak já si myslím, že to je trend od začátku sezony, že se tyhle zákroky posuzují prostě červenou kartou. Já ne vždy s tím souhlasím a už jsem se tady o tom vyjadřil, já nevím, po druhém, po třetím kole. Že mě přijde, že to je, protože pak samozřejmě. A ty jsi podle mě kritizoval ale ty tresty. Ano, já jsem kritizoval vyloučení a zároveň to, že se za ty vyloučení dávají 3 zápasy. Podle mě to je jako likvidace hráčů. No. Tohle, jo. Nechci nějak přehánět, ale myslím si, že to je strašně moc a myslím si, že by asi bylo lepší prostě promírnější postih od disciplinární komise, to znamená jako dva zápasy. Řekněme, to asi přežije každý, ale prostě 3 už jsou strašně moc. Ten hráč jako vypadne z rytmu, může přijít o základní sestavu, když se jedná o kluka, který má třeba 20, 21 roku, 22, tak může třeba na 2 měsíce vypadnout ze základní sestavy, jo, je to problém. Ty 2 zápasy nejsou tolik a pokud jde o zákrok, který je třeba úmyslný, tak ať dají třeba i vyšší trest, jo. Ale třeba, já nevím, v případě Vaška Pilaře, to určitě jako nebyl úmyslný faul, jo, 100%. Já s tou červenou souhlasím, vzhledem k tomu, jak to je teď nastavený, tak jako za mě úplně v pohodě. Červená karta, byl to úder někam pod koleno. Ale myslím si, že prostě 2 zápasy jsou hrana, jo, v tuhle chvíli. Tak chci k tomu říct, že on skoro všechny ty červený byly plus minus podobné, jestli souhlasíš. Prostě všechno zvýšená noha, někam na holeň, nad kotník, v souboji. Řekl bych, že fakt si troufnu říct, že ani jeden ten zákrok nebyl úmyslný, jo, že by chtěl někdo někoho zranit vůbec. Na druhou stranu souhlasím s těma červenýma plus minus,
protože ten trend je takový, ale úplně s ním nesouhlasím a souhlasím s Radkem, že ty tresty, pokud tam není zdravotní následek, jakože podle mě všichni ti hráči dohráli, co byli faulovaní, tak prostě bych dával, já bych dal jeden zápas a hotovo, protože jako fakt, jako ještě k tomu, když si vezmeme, že to většinou ten VAR rozhodne, ne ten rozhodčí na hřišti, takže v podstatě, kdyby jako ten VAR tam nebyl. Jako, tam, to je nejhorší, je jako, to je prostě já za tuhle ty rozhodčí hrozně kritizuju, protože třeba Ladislav Siksaj v Jablonci, tak faul Pilaře, hele, červená karta, čau, to je super, to je přesně ono. A pak, ať tě, když tak opraví VAR, prostě, když si to myslíš, ale ten alibismus rozhodčí, to bychom vzali těch, já nevím, 40 červených karet, které jsou od začátku sezóny. Z toho 30 jich je za tyhle zákroky, protože se ten pohled na to zpřísnil. A já řeknu třeba 26, 25, tak jich je tím, že VAR opraví rozhodčího na hřišti. To prostě není možný. Není. Je to totální alibismus rozhodčích a stalo se to zase totální, omlouvám se. To a to samý vlastně jsme viděli v Plzni. Že jo? Vlastně. Jo? To tam bych řekl, že to možná byla i ukázková červená bez toho přísnějšího metru, jo? Protože tam opravdu to bylo ve velké intenzitě, ten faul nad Kotník a jako jasná červená, no a rozhodčí prostě vytáhne žlutou kartu a čeká, co na to řeknou jako kolegové u VARu. No. Jo, to televize nakažlivá. No, i ten Petřík strašně, na tom Slovácku. Závislost na ní, myslím. Petřík na Slovácku měl dobrý postavení a mohl ten faul Hofmana na Vechetu prostě krásně vidět, nebo měl by ho vidět, od toho je rozhodčí, prostě od toho chodí na školení a tak dále. A ještě jsem chtěl říct, že dřív, jsem říkal tady Adamovi před programem, no, před vysíláním, že dřív z těchto 9 červených by podle mě byla 1, jo. Bez varu přímo na rozhodnutí rozhodčího by byla tak 1, možná 2. Ale zas na druhou stranu a nechceme, aby se tam ty borci jako lámali nohy. Ne, jasný, jasný. Jako, jasný. Nechceme, jako, ale chceme od těch rozhodčích, aby někdy se rozhodovali sami za sebe. Já tomu rozumím, Radek Příhoda říkal, my chceme, aby z těch rozhodčích, protože po nástupu Radka Příhody, tak skončili ty toxický rozhodčí a oni vzali spoustu mladých a chceme, aby z nich vyrostly osobnosti. Ale oni z nich žádný osobnosti, až na výjimky, teda jako nerostou a do značný míry prostě za to může ta propojenost s videem a ten alibistický přístup. Televizní osobnosti rostou. Radku, ty jsi viděl zápas Slávě Bohemians, jednak pro Bohemku to bude hodně jako dlouhá sezóna, co? Hele, nevím, jestli dlouhá, ale jako asi ne moc hezká prostě, no, to je to, já jsem včera prostě viděl mužstvo bez srdce, mužstvo bez hrdosti, bez zodpovědnosti ke klubovým barvám, jako bylo to strašný, litoval jsem ty lidi a ty hrdý fanoušky na těch tribunách. A prostě, tohle nebyla Bohemka? Tohle jako nebyla Bohemka, mě to úplně jako zarazilo, to, co jsem z té tribuny sledoval. A budou tam mít jako hodně práce. No je furt, ještě jsme ve třetině soutěže. Já nechci tady říkat nějaký hodnocení, že to takhle bude vypadat i v další části sezóny, protože přece jenom Bohemka teď má trošku jako volnější, lehčí los. No pro ní nevím, jestli nějaký. Já vím, jak to myslíš, ale třeba se může chytit a můžou se ty věci změnit nebo pohnout jako dopředu, jo. Já vnímám malinko, že ten kádr je špatně složený. Bohemka pod Jaroslavem Veselým a já si myslím, že ten směr je jako hrozně správný, že chtěla uhnout z takový té urputnosti, zaťatosti z toho prostě, my každýho zbouráme a třeba se to povede někdy do vítězství. A on tam chtěl jako vložit víc herních hráčů, nebo zasunout jako víc herních hráčů, kreativity, individuální schopnosti a tak dále. Myslím, že Bohemka mu to hodně splnila, nebo vedení toho týmu. Ale zatím se to prostě nedaří propojit. Já jsem třeba viděl včera Aleše Čermáka, jo. Jusufa, přitom ten odehrál jako dobrý zápasy, vlastně patří mezi ty lepší Bohemce, ale Drchal, prostě špatný to bylo a Smrš, jo, v obraně vůbec nemluvím, já si myslím, že potřebuje absolutní, zase říct totální, ale myslím si, že to, že potřebuje jako absolutní rekonstrukci, jo, prostě vyndat tam 2, možná 3 hráče, udělat to úplně jinak, no, takže Bohemka má před sebou spoustu práce, třeba se pletu, třeba jako zjistíme, já nevím, na jaře, že ten tým opravdu nakonec je složený dobře a že jenom jako se nemohl nastartovat na začátku sezóny, ale to, co pro mě bylo jako hlavní zpráva, hele, kde máte srdce, no. Ale já jenom k tomu vlastně dřív, nebo nedávno byla Bohemka
jako pro všechny jeden z nejhorších soupeřů na jejím hřišti, že jo, vlastně jedna Slovácko na Bohemku bylo pro Spartu, Slávy, Plzeň jako největší strašák, určitě radšili třeba do Teplic nebo do Jablonce, takže ta proměna té Bohemky směrem k té negativitě je jako za mě velká. Včera jsem taky, jsem se na to docela těšil a jako po 20 minutách jsem věděl, že jak to dopadne, že jo, a jako vůbec mě to nebavilo, že jsem to pak nekoukal jsem se na druhý poločas, jo, a jsem chtěl k tomu říct takovou maličko, že jako ne úplně jako dobrý vstup do České ligy má ten novej golman Bohemky, nejdražší posila v historii klubu, 6 gólů ve dvou zápasech, myslím, neříkám, že to byly jeho góly, včera si myslím, že ani ne, ale rozhodně mu to teda úplně sebevědomí a jako nějakou tu image jako nepřidá, protože byl jsem braný jako vlastně velká hvězda, nebo měl by být jako velkou oporou týmu a zatím teda to rozhodně nenaplňuje. Hoši, ale pár men, El Hadji Malik Diouf. Ty vole. Skvělá střela, prostě jako, bomba. Víc, co mě nejvíc překvapilo včera, že Jindřich Trpišovský na tiskovce řekl, ten tady v příští sezóně nebude. No to teda nebude, ty vole, protože je úplně fantastický, jako, fakt, to je úplnej úlet. Jako. 19 let, jako. A víš, co já jsem udělal takový jako panic move ve fantasy, že jsem si ho tam dal tímto kolem. Říkal jsem si, no on mu to jako přestane lepit, ale já ho tam nějak vlastně jako chci, protože to hraju jako srdcem a on se mi líbí, ty vole, on to zazval gol. Neuvěřitelný jako borec, ty. Jo, neuvěřitelný. Zrovna u toho gólu jsem si říkal, že třeba Frihwald mohl reagovat rychlejc, jo, ale jako střela fantastická. A no je to jako neuvěřitelný, 19 roku a pozor, jako to, protože ho samozřejmě každý chválí, ale já tam jako u něj vidím i tu špatnou stránku, že on se kolikrát na posledních jako na té poslední třicíce se špatně zachová, že jako spoustu jako věcí vzadu, nebo? Ne, vepředu, že spoustu věcí ještě jako nedovede vyřešit správně, ale hrozně se v tom zlepšuje a myslím si, že on jako ten progres fakt dělá víceméně zápas od zápasu a že on může být, já nevím, ještě prostě o dva levely vejš na konci sezóny, jo. Fakt si to myslím, protože já si třeba pamatuju zápas Liberce, jsme byli s Bartem Černíkem. On tam dával nádherný gól, jestli si to vybavujete, tou levačkou do šibenice. Jo, fantastická rána. Ale on to strašně zkazil, strašně toho zazdil, jako na té levé straně. Přitom jako byl aktivní, hele, furt prostě se nabízel, hodně na balónu, ale strašně situací tam nezlát, jo. A myslím, že on se jako fakt jako rychle vyvíjí, evidentně má jako vysokou herní inteligenci a vnímá i ty rady toho trenérského týmu a teď už třeba u něj tolik ztrát nepozoruju, ale pořád se mu to stane, že prostě takový ty jednoduchý věci, nebo řekl bys jako z tribuny jednoduchý, to asi tak jednoduchý není samozřejmě, ale my jsme možná nevyřešili vůbec, jako, ne, ale... Ne, buď skrvný, ty vole, něco bys tam vymyslel, vole. Ale řekneš si, jo, nějaký housličky, jo, tak, přesně, jasný, ale řekneš si jako jednoduchá věc a on jí zkazí, ale myslím si, že fakt jako on půjde ještě strašně nahoru. Další jméno, Jan Bořil. Hele, já jsem chtěl říct Ondřej Linger, ale pojďme. Ne, protože ten jako Bořil hraje úplně fantasticky. Jo, to jsem měl tam na třetím místě, no. Jako, co na to mám říct, já jsem úplně v šoku, protože za mě to byl odepsaný hráč úplně totálně, já jsem myslel, že už bude dneska jako někde na vejminku a užívat si jako peněz, co se tam ve Slávě vydělal, jako fakt klobouk dolů, jako co dokázal, jako prostě jak se dokázal vrátit a jako on jako neudělá chybu, jo, ten člověk. Já jsem myslel, že je pomalej a není pomalej, prostě on je jako všechno. On má teď jako úplně všechno, dává góly, to je úplně neuvěřitelný. Prostě jako on se dostane vlastně z těch stoperů do nejvíc nebezpečných situací, jako v tom vápně soupeře. Jo. To mi přijde úplně fascinující. A přidám k němu Davida Zimu, kterou vždycky kritizuju, ale teď se mi líbí poslední dobou. Nevím, jestli Radek to potvrdí, ale jako jak hra toho středního stopera, tak jako hraje dobře. Hraje dobře a teďka ho poprvé pochválím, tak doufám, to je fakt, pamatovat. Že to je poprvý, to musím začumím. Ale jako Bořil skvělý příběh a jako to je úplně nesmrtelný hráč, podle mě ten může vydržet do 40, stejně jako třeba Michal Kadlec, jo. A jako říkal jsem si, ty vole, proč ho tam staví, prostě proč tam je na nějakého mladého, prostě proč tam hraje ten Zima, jako nehraje tam, protože prostě Bořil je nejlepší v tuhle chvíli. Jako ale je to vlastně, když tomu klukovi nedávali šanci hrát fotbal, jo. V určitý fázi vlastně toho zranění a on teď jako fakt exceluje, on fakt, jako fakt je výborný, prostě výborný a už delší dobu, nejsou to jenom 2-3 zápasy, ale opravdu už vlastně od jara, tak fakt jako exceluje, Trpišovského nasazuje do těch nejtěžších zápasů, je to taková jeho pravá ruka
A před dvěma rokama, vlastně, když on měl to zranění, tak Trpišovský jako strašně bojoval o to, aby Bořil zůstal. Všichni se mu říkali, no ani náhodou ten smlouvu nedostane, jako to prostě ne. A on, jo, jo, ještě mu dejte na rok smlouvu, já ho tady prostě strašně potřebuju. I kdyby tady chodil po jedné noze, tak já ho prostě v tom týmu chci. Přesvědčil Slávy, přesvědčil Jaroslava Tvrdíka, teda hlavně. A Bořil dostal smlouvu, no. A šéfa sportovní jako, rady. Jo, šéfa sportovní rady. A bylo, ale tenkrát ještě nebyl šéf sportovní rady. Tenkrát nebyl, já vím. A bylo to jako, hele, prozíravý rozhodnutí, protože jako já fakt taky smekám, jako já jsem takým, že to je odepsaný borec. On má ještě obrovský vliv jako na ty zápasy domácí, protože to jeho propojení jako s tribunou Severa, s těma fanouškama, on udělá jako jedno gesto a celý stadion. No jasně, hele, včera, tam jak se řešila ta píšťalka, jo, protože frajeři tam, vím. Já si myslím, že to mě, jestli jsem to správně viděl v televizi, tak si myslím, že tu píšťalku měl na krku šéf slavistického kotle. A já Bořil právě o poločase, tak tam s ním diskutoval o tom a to byla chvilka, já nevím, 20 vteřin, hele, nepískejte, ale nás to ruší a nevíme, jako co máme na tom hřišti dělat. No a že on začal dělat ty gesta. Bořil řekne, posloucháš. A já se hrozně těším na ten Ajax teda ve čtvrtek, protože to by mohla být dobrá předehra k tomu derby. No, když jsme u derby, já si myslím, že je čas připojit borce, který letějí se Spartou do Stuttgartu, Fíka a Pavla Šťastného. Fíku, já začnu u tebe. V jaký náladě poletí Sparta na další zápas Ligy mistrů? Ahoj, dobrý den. No, asi v dobrý, když v pátek prohrála. Já myslím, že ten tým teďka v tuhle chvíli trošku odděluje ty dvě soutěže a porážka se Sigmou je nepříjemná, ale zase to nemůže nějak rozhodit, zastavit, na to jsou doskušený, na to mají doskušený trenéry, takže si nemyslím, že by vezli nějaký černý vlajky. A můžeš trošku víc, prosím tě, rozvíst to rozdělení jako na dvě soutěže? Není to náhodou právě problém? Je to problém, jako to zase je problém v mých očích, a který se projevil v posledních třech ligových kolech, to znamená doma s remízou se Slováckem 2-2, v Budějovicích, kde sice Sparta vyhrála, ale místo, aby ty Budějovice roztrhala, tak vlastně jako tak v klidu, bez nějakých větších emocí došla pro to vítězství, a potom při prohře z Olomoucí, kde právě tenhle ten jako liknavý přístup, hlavně v útoku, i když na první pohled to vypadalo, že v obraně, tak ale pro mě hlavně v útoku zastavu 1-0, je stál 3 body, protože oni měli tam několik situací, 3-3, 4-3, 4-4, a s jejich kvalitou by tyhle šance akce měly proměnit nebo dostat je aspoň do golové příležitosti, jenže zašlápli, to zastavili, jak říkal Filipana, hráli za platou a tím vlastně ztratili tu možnost dát na 2-0, což by asi byl rozhodující moment zápasu. V lize myslí, tohle to nedělají, jo? Takže to rozdíl je samozřejmě špatně, ale směrem k lize ne, k lize myslí. Borci, klidně se kluku ptejte, já se teďka zeptám Pavla Šťastného, jak vidí právě tuhle dualitu, sleduji, jaký jako chytrý slovo jsem použil ve fotbalovém podcastu, jak vidí tuhle tu dualitu Sparty a jestli nebude lepší tu dualitu postupně nasměrovat do nějaký singularity jako dobrýho kvalitního týmu. Chceš to přeložit? Můžeš to zopakovat, já jsem tomu vůbec nerozuměl. To nikdo. Jakože Sparta si nechce, aby hrála jako v nějakým mentálním nastavení v lize a v nějakým mentálním nastavení v lize mistrů. Ne, úplně chápu. Hele, mě to proti té Olomouci přišlo hned od začátku, že ten pressing ten byl třeba takovej, jaký jsme chválili proti tomu Salzburgu, že to bylo lehce na půl plynu, a potom na začátku ty druhé půlky prostě si připadaly, že jim nic nehrozí, jo. Což opravdu tak vypadalo, ale pak si dali víceméně 3 góly sami a byli potrestaní. Takže myslím si, že to mentální nastavení bylo jiný než v těch zápasech Lize mistrů nebo co bude teď proti Stuttgartu. A ta nervozita může přijít už po derby, jako budeš tam mít 6 bodů rozdíl a bude to jako průšvih. Pak už se to bude horko těžko jako dohánět. A jsou to tyhle dva zápasy se Slováckem a Solomoucí hned vlastně na kraji podzimu. Pavle, čau. Slyšíš mě? Slyší. Jo. Já vím, že je to teprve odehraných 9 kol, ale
přesně v těchto zápasech typu Olomouc, Hradec, domácí utkání, tak přesně v těch Slavia postrácela titul v těch předchozích třech sezónách. Jo. Ono to tak nevypadá, ale pak když jako to sčítáš a při vyrovnanosti Slavia a Sparty, tak to prostě může být velmi jako zásadní ztráta. Tak se chci zeptat, jestli si to na Spartě uvědomujou, že prostě to je průšvih doma prohrát s Olomoucí, a byť zase zároveň jako chápu, že se tady za týden můžeme bavit úplně o něčem jiným, protože máme před sebou derby. Fíku, chci se zeptat tebe, jestli tohle to bude jeden z klíčových týdnů pro Spartu, jo? Říkáme si, že ještě začátek vlastně sezóny a ale jestli to bude jako 6 bodů po derby, tak to už jako za problém bych považoval. Já myslím, že spíš nastává jako klíčový měsíc, že bude Plzeň ještě taky další zápasy v Lize mistrů, ten říjen je nabušený těžkýma zápasama pro Spartu. A na Spartě si to určitě uvědomují. I Filip Panák řekl vlastně na tiskovce po Olomouci, že liga je nejdůležitější a všechno ostatní je navíc. Jo. V lize hraješ o přímý postup do Ligy mistrů, hraješ o titul, přišlíci ke Spartě asi Ligu mistrů nevyhraješ, jo, bych řekl. A to znamená, že liga je zásadní. On to kdysi už to viděl, si pamatuju, Josef Chovanec, ten řekl, ale jako je hezký být třeba ve čtvrtfinále Evropské ligy nebo něčeho takového, ale fanoušci prostě pořád chtějí ten titul nejvíc. Jo, takže ta ztráta je hodně špatná. Lars Friis sice jako udržel takový ten svůj pozitivní kukuč a postoj, ale rozhodně typu, že strávil celou sobotu a Olomouc udělal tak 5krát a vyvodí si z toho důsledky, který na tom týmu budou znát. Samozřejmě derby bude pro Spartu hrozně těžký. Když jsem včera sledoval Slávy, ta je opravdu v obrovském laufu a Sparta na to bude muset zareagovat. Jak čeká, že zareaguje ve Stuttgartu? Mě zajímá, jestli můžeš shrnout, co o Stuttgartu říkal Petr Ruman a jak ten zápas vidíš ty? Stuttgart je ohromná síla. Jo? Oni herně třeba Salzburg by je měl maličko připomínat, ale Salzburg je prostě proti ním, sice jako klub jsou zkušený v Lize mistrů, ale ten tým tak zkušený není. To tady se vlastně ta kvalita útočná, pressingová, posouvá o ty zkušenosti těch hráčů z německé Bundesligy a vlastně zboje o titul, když o titul, skončí 17 bodů za Leverkusenem, ale skončí před Dortmundem a Bayernem v Lize, jo. Takže zboje na špici Bundesligy, jo. Takže ten tým je strašně silný, má několik individualit vpředu, Chabota vzadu, Karazora ve středu zálohy. Hraje zajímavě. Petr Ruman to rozebral do šroubku. Myslím, že zítra ráno by měl být rozhovor s ním, plus v novinách jeho rozbor Stuttgartu. Nejvíce mě na tom, co on říkal, líbilo, že hrajou rafinovaně. Jo, třeba dokážou nalákat soupeře na některé svoje myšlenky a potom udeřit někde trošku jinde. Trošku mě připomínají nějakého jako chameleona. Oni měnějí styl hry často, měnějí rozestavení, reagují hodně na soupeře a to všechno jde za Sebastianem Hennesem, za trenérem, který vlastně vytáhl vlastně skoro z padáku před minulý sezóně v Lize a teď ke druhým místu a zápasu v Lize mistrů. Já vím, že se to hodně rozebírá. No, povídej, Pavle, promiň. Ale jestli do toho můžu skočit, mám v hlavě myšlenku ještě na tu předchozí otázku, že Spartu čeká jako náročný měsíc, ale jako brutálně náročný, jo. A Lars Friis se zatím doteď neřešil jako nějaký extra složitý moment, postoupil do Ligy mistrů, bylo všechno super. Ale teď máš Plzeň, nebo máš derby, Plzeň, Liberec a do toho ještě Manchester City. Na tu hlavu
i psychicky to může být jako velmi náročný období a ukáže se, jestli Sparta je křehčí nebo silnější než loni. Teď jako fakt si myslím, že je to sakra důležitý období a pro Spartu, aby třeba v té lize potom po půl sezóně nestrácela víc než 6 bodů. Ale já si myslím, že se na to budeme a myslím, že i na Spartě a myslím, že i drtivá většina fanoušků se dívat pohledem derby. Jo. Jestli na Stuttgartu Sparta propadne a prohraje třeba 4-0, nechci vůbec nic přivolávat, třeba se to nestane, třeba tam Sparta zvítězí, ale stejně ten týden se bude hodnotit podle toho, jak to dopadne v neděli. Jo. A když Sparta vyhraje na Slávy, tak všechno bude úplně v pořádku a nikdo si vlastně možná už ani na Olomouc nespomene. Jo. Prostě to derby má v tomhle směru jako extrémní důležitost pro všechny. To naprosto jako chápu, ale vím si, že dostaneš třeba teď ze Stuttgartem a nepovede se ti třeba derby, nebo i kdyby povedlo, v té hlavě podle mě tě to strašně ovlivní, že ty na jednu stranu to můžeš oddělovat, ale pokud dostaneš nějakou facku, tak tě to jako sejme, aby uznali to i v minulý sezóně na Liverpoolu. Je to tak, Košto, ty jsi chtěl něco dodat, mi přišlo. Ne, já jsem se chtěl zeptat kluku spíš, jestli čekají nějaké personální důsledky té Olomouce, jo? To tady nepadlo, jestli tam bude nějaké překvapení v sestavě po těch hrubkách Vítíka se Zeleným, já to nepředpokládám, ale jenom nějaký pohled třeba Fíka nebo Pavla na tohle. Fíku, dám si slovo, to je dobrá otázka. Nepředpokládám, stejně jako Košta, jediná možnost je, když, pokud by byl už úplně uzdravený Asger Serensen, že nahradí třeba Jardu Zeleného nebo Martina Vítíka. Jinak velký změny nepředpokládám. Je tam ještě jedno místo, to je vlastně střední útočník, jestli bude hrát Rahmány, který naopak proti Olomouci hrál jako hodně slušně. Olatunčí na druhou stranu dal gól, ale potom právě on byl jedním z těch, který tam měli ty nedorazy v některých akcích ve druhém poločase. Takže podle mě to jsou takové dvě místa. Jinak moc nepředpokládám, že by nehrál Presiádu třeba, který zase v tom zápase v lize nebyl tak dobrý, jako bývá v lize mistrů nebo v evropských pohárech, ale podle mě tu kvalitu tam bude chtít Lars Friis dostat. Matěj Rineš, tam je vlastně jediná varianta, je Tomáš Wiesner, nebo druhá ještě Jarda Zelený, kdyby byl Asger Serensen zdravej, ale ve středu zálohy třeba to nepředpokládám změny. Hele, dá se na poslední otázka, kluci, pak už vás nechám odletět. Dá se dělat něco zajímavého ve Stuttgartu? Já chápu, že se rád dělá něco zajímavého v Liverpoolu, nebo v Hamburku, nebo v Dublinu, kde jste byli, ale ve Stuttgartu nevím, tam nic nenapadá. Co s tím uděláme, Fíku? Hele, můžeš si tam koupit Porsche nebo Mercedes, jako jo, protože, jak mě připomněl Petr Uman, tak tam sídlí jako ředitelství těch dvou obrovských firm. No, tak já se pojám na účet a pak budeme asi s Pavlem tak jako na pivo a to bude asi tak všechno. Tak já vím jistě, že si prohlídnu spolu stadion. Ale jestli ti můžu říct poznatek z Razgradu, tam si nekoupíš Porsche ani Mercedes. Ale to je pravda, oni lítají za Mercedesem a Porschem, vole, a ty jsi byl v Razgradu, ty vole. To je nespravedlnost. To je hrozná. Pošli sám sebe někdy, ty vole, na tu Ligu mistrů. Ještě kolega Černík si vzal dovolenou, že se musel letět. Ale zase tam smohl koupit Jelena, na toho bys měl a my na to Porsche nemám. Borci, jo, hele, díky moc, uvidíme a uslyšíme se v úterý po zápase při prvním dojmu. Budu se na to těšit, mějte se fajn, čau. Jenom chci říct, Adame, maličkost ještě jednu, dorazí tam za námi Petr Duman, bude s náma na stadionu, takže ho použijeme určitě na první dojem, třeba i něco před zápasem, nějaký expertní hodnocení toho zápasu. Těší se, říkal, že je připravený dělat elevský věci, to znamená, asi bude dělat sestavy a střely na bránu. Zergut, to slyším rád. Čau, mějte se. Čau. Kluci, mějte se, čau, nashledanou. Pojďme se ještě vrátit k té fázi sezóny, nebo možná ještě blíž k tomuhle týdnu, který bude zakončený derby. Košto, jak to vidíš ty? Derby. Jo. Já budu o tom dělat speciál pátek, ale mě zajímá... Já jsem od toho dál, takže jsem objektivní. Aha. Takže, ne, já...
tady mě někteří lidi napadali, že jsem nějaký slávista, což je samozřejmě nesmysl, ale není, ty jsi vizovický medvěd. Přesně tak. Já prostě tvrdím, že Slávie vyhraje, protože teďka vypadá líp. Sparta má Stuttgart Ligu mistrů, má v nohách, bude mít těžší zápas. Ale Slávie hraje až ve čtvrtek taky. Slávie hraje až ve čtvrtek. A proti Ajaxu, ale, tak to nevím, jestli je jako lehčí ale zápas. Je. Je Liga lehčí mistrů. Zápas, jo? Je. A jak už není co bejval. Ale to, no, malý mužstvo hrozně, je to takový Salzburg, bych řekl. Hele, já je to slabší. Protože to pro mě nemůže ti to skáču. Pro Slávii to bude náročný v tom, že bude muset podat jako obrovský zase běžecký výkon. Prostě vydá se fyzicky, protože to prostě před tím publikem a zase tam bude jako obrovský rodeo, něco podobného jako Zlil. A hrajou ve čtvrtek a opravdu jako oni toho naběhají jako strašně moc, jo. A Slávia má zkušenosti, že tohle jim jako úplně nevyhovuje, tyhle cykly čtvrtek hrát a neděle, jo, že nemají tři dny vlastně úplně jo. Jako prázdný, bez zápasu, tak uvidíme, může to hrát roli nějakou. Dobře, ale Slávia víc rotuje kádr, má širší kádr za mě, Sparta zatím moc nerotuje, takže otázka, jak se k tomu postaví třeba v neděli, Lars Friis po tom zápase ve Stuttgartu. A já prostě to říkám hlavně na základě toho, jakou má teďka Slávie formu, jak jsem ji viděl včera, viděl jsem Spartu v pátek, Slávie hraje doma, pokud se nemýlím, za mě Sparta, za mě je pravděpodobnější, že Slávie udělá lepší výsledek tenhle týden v Evropském poháru, takže bude lépe naladěná na tu neděli a Sparta naopak si může dostat jako po docela slušný tlak, o čem už tady padla řeč, takže já si myslím, že jako ty karty jsou rozdané jako hodně pro Slávii. A prostě můj, jestli jde vyloženě o typ, neodborný názor, tak můj typ je prostě, že Slávie vyhraje doma. A jako hodně se na to těším, to jako, myslím, že ty derby prostě mají úplně neuvěřitelnou atmosféru prostě z obou strán. A myslím si, že se dostal do fáze, kdy tím žije opravdu celý národ, což můžu jako já z Moravy jako posoudit, že i tam nás to zajímá víc než Zbrojovka dokonce. Zbrojovka je větší sranda, ale... To trošku to přeháníš teď. Ne, tak Zbrojovka to je takový bizár, no, tak to nás baví víc, jako že si o tom povídáme, ale jako ryze fotbalově a odborně nás zajímá to derby jako mnohem víc samozřejmě. Poslední věc k tomuhle. Já jsem několikrát slyšel a čet v poslední době slovo daň za Ligu mistrů v případě Sparty, ale čet jsem, že i pan Miroslav Koubek po remíze Plzně s Mladou Boleslaví domácí, a kterou nám rozebere za chvíli Jonáš Bartoš, tak řekl, že i to je vlastně částečně daň za Evropskou ligu. Já, tyjo, nevím, jestli tohle chci číst a slýchat. Já prostě tak ne, nějak si ne, myslím, že to neslyšíš jako od Manchesteru, nebo já nevím. No, to je, úplně bych to nesrovnával, ale vím, ať se na mě prostě jako nezlobí trenéři, ať se na mě nezlobí sportovní ředitelé, majitelé těch klubů, ale přece Plzeň, Slávie, Sparta mají široký kádry, mají 30 hráčů, který nebo Plzeň možná o něco míň, ale Sparta se Sláví prostě minimálně 25 lidí, kteří jsou schopní hrát jako v základní sestavě a v těchto zápasech obstát, aspoň to předpokládám, když si je pořídili. A tohle prostě nemůže být vůbec to, vůbec nějaká daň nebo takhle o tom mluvit. Já jo, to cítím stejně, jo, jenom jo, ale víš, že to jako existuje. No jo, já vím, jo. Já chci tomu říct, že žádný hráč to neřekne nikdy, jo, on o žádný daní nemluví, protože každý hráč si řekne, já chci hrát třikrát týdně, jo. Každý si to vybere prostě, jo, takže je divný, že o tom mluví prostě tihle sportovní ředitelé, trenéři, když ten hráč prostě je nachystaný a jako měl by být nachystaný hrát třikrát týdně a měl by se na to těšit. A jako za mě to je alibismus. Nechci říkat vyloženě Miroslava Koubka, protože to říká fakt samozřejmě jako víc lidí, bohužel v Česku. Samozřejmě Manchester je jiný level, to jsem správně řekl. Na druhou stranu, myslím si, že ty kluby to hrají každý rok, zrovna tyhle tři, takže už by na to měli být připravený a jsou kádrově připravený. Takže prostě nemají jediný důvod tohle zmiňovat. Prostě jediný důvod neexistuje za mě. Jako omluva neexistuje. Pojďme na další mače. Chtěl bych se zastavit u zápasu Dukla Liberec. Ten si viděl ty. Radoslav Kováč uniknul zase o kousek odvolání. Kdyby to Myslíš? Já si radu, neodvolatelný, a což je v pohodě. Odvolatelný je. To si myslím, jako, že odvolatelný je.
ale vzhledem k tomu, že vyhráli na Dukle, tak to padá, ale jako co kdyby tam prohráli, co kdyby, já nevím, prostě během podzimu se to prostě nelepšilo, vyseli někde na 14. 15. místě, proč by nemohl být Kováč odvolaný, z jakého důvodu? Nechápu. No, protože si myslím, že jako Ondřej Kánea spojil existenci fotbalového Liberce s jménama Nezmar, Kováč a Gebr a spojil to úplně správně, tak si myslím. A myslím si, že Kováč má jistější místo než třeba Frýs. No, to úplně ne, ale jako já ho považuji za jako vlastně neodvolatelný. Nevím, co by se v té sezóně muselo stát, aby nedokončil. Já si myslím, že když... Já jsem to řekl jako formě. Jo, jasně. Já si myslím, že když se jako tomu klubu nedaří, že tam pak vzniká jako různý třecí plochy, že se to může hrozně rychle změnit, otočit, že majitel i třeba pan Nezmar, takže prostě zjistí, že třeba já nevím, že s Kováčem prostě to dál jako už nepůjde. Jo? Já si to nedovedu představit. Já jo, úplně v pohodě. Je to, ne, protože a teď Radko Kováčovi chraň Bůh, jako nepřeju vůbec nic špatného. Byl bych strašně rád, kdyby jako z Liberce vědol se jako silný tým a on na to měl podíl, ale tohle se může stát, jako je to sport, jsme v českém fotbale a takovýhle příběhy jsme jako zažili už no, jako takovýhle příběhy ne, myslím si, že tohle je fakt jako dlouhodobý projekt a že jako dlouhodobý projekt to dlouho jakoby vydrží. Jako no. Opravdu si myslím, že tohle je právě ten moment, kdy to, co říkáš ty, jako že tohle jsme v českém fotbale zažili, no. Ano, ale nevěřím tomu, že to jako, že by to nabralo podobný směr, i kdyby se prohrálo podještěcký derby. Ale promiň, teďka k tomu zápasu. Ne, takhle to jako, já to cítím stejně jako Radek, já vůbec nevidím důvod, proč by byl neodvolatelný. Samozřejmě, řeknu blbě, mně se blíží to vítězství v sázce, že jo, tím, že Liberec vlastně není čtvrtý zatím, takže jen ať tam Radek Kováč zůstane. A já jenom připomenu, že on třeba v Táborsku jako skončil taky jako velice brzy po neschodách vlastně s Martinem Vozábalem, takže když se nebude dařit, já si dokážu představit, že se tam prostě pohádají s Honzou Nezmarem nebo s Ondřejem Kaniou. Já mu přeju fakt, jako ať se mu daří, jako vcela upřímně mu to přeju, jako mám ho lidsky rád, ale vůbec si nemyslím, že by měl pevnější pozici než většina trenérů v lize. Jako nemyslím si, právě protože tam jsou takové ambice a nemyslím si, že ten projekt, možná ti budu oponovat, jako je založený na Radoslavu Kováčovi. Já si myslím, že to je hodně o Janu Nezmarovi a Ondřeji Kaniovi a že ten trenér je jenom takový nějaký podpůrný prostředek. Myslím si, že to je po dlouhý době, kdy v Česku opravdu se to začíná stavět jako od kouče. Nemám takový pocit. 100% jo. Dobře. 100%. K tomu zápasu Dukla rychle vedla. Já jsem trošku měl tušení, že Dukla nějaký bod udělá. No, neudělala. Obrat v Liborce byl senzační. Letenaj, vlastně zapomenutý hráč z druhé slovenské ligy, který, jak jsem pak se dozvěděl, jako musel hodně zhubnout 8 kilo, aby vůbec se vrátil na tuhle úroveň, aby mohl vlastně hrát tu ligu. A to bychom potřebovali tyhle typy, jak se vám to povedlo, borci někomu zhubnout 8 kilo, abych to jako taky chtěl. No, Karel Spáčil je úplně stejný případ, jo? No, tak mi ho navalte nějaký typy, ty vole. Já piju čaj. No, až přijdeš do Hradce, jak se můžeš zeptat. Ne, jakože Liberec ten druhý poločas zvládl výborně. Já jsem se trošku zaměřil na tu Duklu, protože jsem tam čekal nějaký progres, jakože prostě nám ukáže, že jako nemusí hrát jako na spodku tabulky, to tam úplně není. Čekal progres? No, protože prostě si říkám, že ten nováček má něco jako nabídnout té lize. Jo. Jako vždycky to čekám, vždycky ten první rok vlastně Pardubice, Hradec byli v elitní šestce. Dukla byla ve druhé lize dost dlouho na to, aby se připravila na ten přesun zase zpátky výš. A jako nevidím ho tam, jako uznávám, že tam jako nevidím. A je to za mě je to kádrová věc, jo. Jako já bych to neházel jako úplně na trenéra, neházel bych to na nějaké sportovní vedení. Navíc odešel teďka Josef Vinoch, což může být. Tak říká, že to je blbej kádr a neházíš tohle sportovní vedení. Protože to sportovní vedení má omezený prostředky nějaký, jo. A teďka je tam vlastně nový. Co to je spolumajitel? Spolumajitel pan Michal, jestli se nemýlím. A zatím to jako, samozřejmě teďka je po přestupáku. Ale od té Dukly prostě čekám víc a nevidím tam žádný progres. Teď začal zastupovat jako Březníček, byl blízko z tému gólu, měl tam tutovku, nebo dobrou šanci, golman mu to chytl. Takže čekám, že ten stý gol brzo dá, možná, že prostě i jemu jako se uleví a jako na těch golbů začne sypat víc. Myslím si, že ta Dukla není
není kvalitativně tak dobře na tom, aby se posunul někam do středu tabulky, což mi s tím Libercem potvrdila. Ale řeknu, zpátky se vrátím, čekal jsem od Dukly v první lize víc, vzhledem k tomu, kolik měla času se na ten postup nachystat a přijde mi, že se na něho moc nenachystala. Byť tam jsou zajímaví hráči, mladý Šebrle třeba se mi líbí, jo, prostě talent potátový, pohybový, úžasný, ale jako celkově, jako to je kádr na úrovni prostě 15., 16., 14. místa. Dobrý. Co se ti nelíbí? Je to tak. Ne, já jsem překvapený, že jsi očekával nějaký progres, ale v pohodě. Baník Dynamo, baníkovský penalty, začíná to být docela téma. Everton zazděl další. Penalta za ruku nějakou posvěcená varem. Hele, mě spíš zaujala penalta Evertona, který zkusil panenkovský dloubáček. No to myslím. Trošku mu to nesedlo, bylo trošku nižší, ale jako skvělý zákrok golmana, Fendricha, prostě jak vymršil tu nohu, to bylo perfektní. Ale my máme, jestli to může skočit, máme skupinu Fantasy, eSport Fantasy. Já vím, já jsem na průměrák úplně. Seš tam taky a já, když Everton nedal penaltu, tak tam vznikla úplná panika. Jo, fík, no. Ten chtěl to hodit panika. Pomalu. Tam z toho zápasu mě zaujal ještě samozřejmě jako pozápasový hodnocení Františka Straky, který říkal, že kdyby... Jo. Tak já to nechci nějak zlehčovat. Že kdyby měl Český Budějovice v přípravě, že by to byla jízda. Jo, to jsem nezaregistroval. Já jsem zaregistroval, že jsou na správné cestě, tak to jsem si taky říkal pobavil. Říkal doslova, že by to byla jízda, že škoda, že nedostal Budějky jako v přípravě, že netrénuje od začátku, že jinak by to byla jízda. Ale to probereme ještě v bonusové části. Radku, ty máš k tomuhle něco, co dodat? Já jenom dodám, že jsem tenhle výrok naštěstí nezachytil. Já taky ne. Tak to přešti, to je fakt jako hustý. Dobrý, borci, já si myslím, že je čas pozvat Jonáše Bartoše. Radek se vrátí na bonusovou část, kde probereme tu věc s Trpišovským, jak to bylo. A zatím díky. Taky děkuju. Jony, tebe se chci zeptat na začátek, na rozdíl mezi evropskou Plzní a českou Plzní, protože ty z Plzní jezdíš na všechny ty mače Evropské ligy nebo evropských pohárových soutěží, byl jsi ve Frankfurtu, což bylo super, a v lize to úplně není z mýho pohledu ta Plzeň, jaká by asi chtěla být, protože domácí remíza s Mladou Boleslaví byla vlastně z 8 zápasů, který Viktorka odehrála v Česku, tak to byla pátá ztráta? Čtvrtá ztráta. A ten rozdíl Miroslav Koubek jako komentoval nějak? No, je to o tom, že je to defenzivní Plzeň a v Evropě ta defenzivní Plzeň samozřejmě má větší šanci uspět, protože tam nemusí tolik tvořit, může pak se dostat i do nějakých breaků, je tam vidět pak ta taktická připravenost, kterou trenér Koubek do toho týmu dokáže dostat, ale v lize musí Plzeň víc tvořit. A to zrovna včera bylo znát, že Plzeň pak hrála přesilovku skoro celou druhou půli a nevymyslela vůbec nic, bylo tam spousty centrů, ale dá se říct k ničemu. Malá podpora z křídel, hlavně Kadu, ten se hledá už si myslím několik měsíců, vlastně od začátku sezony si nevybavím, že by zahrál nějaký zápas opravdu excelentně, a to samozřejmě je znát, plus potom ta absence těch vyšších hráčů, důrazných hráčů ve vápně, kteří tam nejsou, a to je v lize problém. V Evropě teď na Frankfurtu samozřejmě úžasný výsledek, ale bylo to, co si budem povídat, pak i trochu dílem štěstí a dílem té odevzdanosti Frankfurtu, lajdáckosti těch hráčů, kteří se na to závěru, dá se říct, vyflákli a nechali Plzeň pak snížit, která vycítila šanci, a Plzeň to zachraňovala úplně na konci, a jinak ten zápas hlavně od chvíle, kdy Plzeň prohrávala o dvě branky, tak směřoval k tomu, že Frankfurt si dojde pro snadné vítězství a Plzeň se zachránila hodně tou lajdáckostí soupeře. My jsme tady na začátku řešili červené karty, i v Plzni byly dvě, byly z tvýho pohledu v pohodě, v pořádku? Ta první byla jasná na Lukáše Červa, tam se mu prohnula noha někde nad kotníkem, to vždycky zavání, smrdí zlomeninou, takovýhle zákroky, takže tam mohl sudí dát tu červenou rovnou, si myslím. Ten druhý zákrok, za který šel ven Lukáš Červ, tak to ještě si počkáme i na výrok komise rozhodčích, jak se k tomu postaví, ale hodně jsme tam o tom debatovali i mezi kolegy novináři, někdo by to pouštěl, někdo naopak jako říkal, že to je správná červená. Já si taky myslím, že dneska je ten hráč zodpovědný za tu nohu, kam jí dá, a Lukáš prostě
trefil soupeře blbě, když asi úplně nechtěl, ale za mě ta červená taky asi byla v pořádku. Jak se ti líbila Bolka? Bolka dozadu, hlavně zajímavě mě překvapilo, že jsou vysocí hodně a opravdu vzadu i třeba Marek Suchý, kapitán, tak jsem ho snad viděl takhle naživo zahrát nejlepší zápas, co vůbec se vrátil do Čech, hrál opravdu výborně, na pravé straně Kostka zase úplně vymazal Kadu a pro mě je skvělej tah hraní Patrika Vidry ve prostřed zálohy, ten opravdu si to tam jako uhlídal a odvedl spousty práce, navíc tam měl tu krásnou střelu, po který Bolka vyrovnala, takže to jako jsou hráči, kteří jsou výborní. Košto, ty jsi tam měl nějaký výhrady ke střídání, že? Já k tomu mám jeden point, ano, musím to říct. Myslím si, že Miroslavu Koupkovi se nepovedlo poločasové střídání. Za mě jako, já bych nestahoval mladého Slončíka, nestahoval bych Prince Aduva, který dal góla, nejen kvůli tomu. A myslím si, že pak ten druhý poločas to ukázal, že to nebyl úplně nejlepší tah, protože jak říkal Jonej, že ve druhé půlce jako proti deseti Plzeň skoro nic nevymyslela a myslím si, já bych tam nechal prostě oba dva trošku díl. Do 60. minuty, protože znám Slovana ze Zlína, vím, co dovede, vím, když byl v základu, vlastně myslím, proti Jablonci byl nejlepší hráč na hřišti, od té doby prostě v základu, myslím, nebyl, nedostal pořádnou šanci, aby ho tam podržel, nevyšlo mu všechno v první půlce, ale bylo vidět, že prostě se snaží něco vymýšlet, jo. A to je jako proti deseti byl ten hráč byl velmi, velmi patný a nepochybuji o tom, že by měl minimálně gól nebo asistenci. A myslím si, že i vlastně Lukáš Červ tam šel v poločase a byl vyloučený. Takže takhle blbě se to sešlo. Ve čtvrtek jsem říkal panu Koupkovi v hospodě, že to je nejšťastnější důchodce v Česku. Když remizovali ve Frankfurtu a zničili mi tiket, tak to jsem si říkal, že ten má štěstí prostě až do konce života. No ale teď si myslím, že ta střídání mu nevyšla. I když to dělal v dobré víře, jo, i v podstatě dalo se jako to pochopit, když si vemu jako třeba ten výkon v prvním poločase, ale ten druhý byl prostě ještě horší. A když jsou mu tyhle dva hráče, tak speciálně je bych tam ještě nechal. Já jsem čekal, že pokud tam dá Lukáše Červa, což se dalo i předpokládat, že to mohl být nějaký taktický plán, ale že vystřídá Lukáše Kalvacha, protože Lukáš Kalvach taky má za sebou náročný program reprezentace, teď poháry, liga, takže bych čekal, že tyhle ty dva se tam otočí a Tom Slončík, v tom souhlasím s Koštou, že směrem dopředu je to na standardní hráč, který pak v té druhé půli mohl právě Plzni velmi pomoct. Samozřejmě nikdo nemohl vědět, že Plzeň bude hrát do deseti, ale tady si myslím, že to mohl řešit jinak. V případě Adua tam i mě trochu překvapilo, že vůči němu byl pan Koubek po zápase hodně kritický, že se mu nelíbilo, že on nedokázal podržet balony, ztráceli tam, trochu ho vinil u toho inkasovaného gólu a říkal, že mu Běžecky v těch datech vycházel už jako hodně na hraně, že od toho odběhal spoustu ve Frankfurtu, takže tam asi šlo hlavně o to střídání, že se mu nelíbil ten přístup hry zádek bráně a při plnění defenzivních pokynů a kvůli tomu, že on byl prostě už vyčerpaný, takže tam jo, ale u Toma Slončíka souhlasím s Koštou, že mohl vydržet na hřišti díl. Ty jsi zmínil jednu věc na začátku, centry, bylo jich hodně tam a samozřejmě to nás přivádí ke jménu Tomáš Chorý. Pan Koubek výslovně řekl, že mu chybí. Byl takto tázán, nebo to řekl sám od sebe? On o tom mluvil v televizi už po zápase, tam mám pocit, že dokonce na to narazil úplně sám, aniž by ho reportérka utkání k tomu přímo vyzvala a pak jsem se ho na to ptal já ještě po zápase samozřejmě i na základě tohoto a tam on to zopakoval, že si na něj vzpomněl a logicky samozřejmě na jednu stranu asi vedení klubu úplně tyhle věty poslouchat nechce od trenéra, že bude trenér neustále brečet nad hráčem, který už tam není, protože to samozřejmě nezmění. Na druhou stranu Miroslav Koubek má pravdu, že v tom zápase opravdu typ hráče Tomáše Chorého Plzni nesmírně scházel a tam jediný, kdo byl schopný vyhrát hlavu, byl Matěj Vidra jako ve druhý půli. Jo. A od Dana Vašulína třeba bych čekal mnohem větší zapojení v tom vápně. On je samozřejmě jiný typ fotbalisty, on je spíš takový do kombinace, snaží se hrát, ale ve chvíli, kdy on je tam jediný hráč přes 1,90 m v tom vápně, ještě proti Boleslavi, která hrála v oslabení a má zase naopak jako vysoké stopery, důrazné hráče, tak on měl být v tom vápně neustále a on měl vlastně nahrazovat tu roli Tomáše Chorého a to se zatím nedaří. A samozřejmě Plzeň má pak zraněné další dvě věže, Kabonga s Durosinmim, kteří pak ten obrazy samozřejmě mohou na jaře, dejme tomu, když budou ready a budou ve formě změnit, ale na tím nemá cenu teď jako brečet. No, právě já se zeptám, možná jako naivně teda, proč teda jakoby tam sázíš centry a vzpomínáš na Chorýho, když na to nemáš hráče?
No, to je samozřejmě otázka, to kterou, v tom si, pohledu, jako. kterou si musí vyhodnotit trenéři. A je to zase o tom, jak už jsme se tady bavili, že pak tam chyběli kreativní hráči typu toho Toma Slončíka, který dokáže hrát jeden na jedna a dokáže se do té zavřené obrany dostat jinak než přes centry. Plzeň na toho to byla roky zvyklá, že když to nešlo, tak prostě nasadila dva vysoké hráče a urvala to silou. Vždycky to byl dlouhé roky, to byl silový manšaft. A to se teď mění, teď to musí hrát jinak a je to hodně na trenérech, aby si tohleto vyhodnotili do těch dalších zápasů a i v takové chvíli, kdy jdou do nějak, proti do zápasu, kde pak mají vyloučeného soupeře, tak musí hrát jinak a ne trvat přes centy, protože tam bylo vidět, že to nemá smysl, že Boleslav tohleto v klidu ustála a neměla s tím žádný problém. Plzeň vyhrála 9-1 na rohy mimochodem a já si nedokážu teď vzpomenout, kdy Plzeň naposled dala gól z rohu. Dává góly po nějakých dlouhých autech, kdy jsou tam odražené balony a podobně, ale z rohu ze standardní situace, jako si myslím, že v téhle sezóně snad se ještě jako gól nedala a to je samozřejmě špatně. Oni zase trenéři říkají, že aut je stejně nebezpečný jako roh. Stejně nebezpečná standardka v dnešní době. Ještě jednou. No. Že je stejně nebezpečná standardka jako roh aut. Jo. Když se umí hodit dlouhý, nebo máš nějaký signál, jo, že to už dávají na jednu úroveň. Jo, to je jedno. Samson Vech to takhle třeba háže v Plzni, nebo už většina těch týmů si myslím, že na to mají dokonce specialisty, kteří potom ty auty na hraně vápen prostě hážou jo, a snaží fakt, se já to taky to... tak vnímám. Ale no, promiň. No, chci jenom říct, že musíme si uvědomit, že fakt jako Plzni chybí Dorosinmi, Kabongo a Chorý. To jsou tři prostě, já nevím, z pěti nejlepších útočníků v lize možná. Jako. Jo, to je prostě obrovská ztráta. No, 10, dobře, 10, ale to je fakt jako fatální. Jo. Jako, to je prostě šílený. A to střídání ještě prostě fakt dá tam Červa, který je typologicky jako Kalvach, podobný. Když hraje to 1-0, nebo 1-1 to bylo remíza, tak to za mě nedává vůbec žádný smysl. Jo. Prostě to vypadá, jako chceme hrát na remízu jako doma. Jako, takže to prostě s tím jako nesouhlasím. Až k Matěji Vidrovi, skvělej. Čekám, že bude, nevím, jak to má, jestli může být v zimě ustažený do Sparty. Patrik Vidra. Patrik, pardon. No, tak nevím, jak to má to hostování. Říká si o to, no. Ale myslím si, že v zimě už by měl být zpátky ve Spartě. A jak ho srovnal vlastně Jan Suchopárek, trenér reprezentativní 21 s Rodrigem, že to je pro něj český Rodrigo. Tak včera jsem tam viděl Rodriga, protože prostě v tom středu mě byl překvapený, já jsem byl překvapený, že ho tam začal Suchopárek stavět, protože on byl ve Spartě stoper. A já jsem říkal, tyjo, co to je za tak, co to je za nesmysl, to je stoper. A on mi vysvětloval, že je prostě výborný v té záloze. Tak jsem ho sledoval v té 21 a opravdu. A včera byl skvělý, nejlepší na hřišti. Borci, když jsme zmínili Tomáše Chorýho, jak vidíte to, jak se zatím prosazuje ve Slávi, protože mně přijde, že jako zápas od zápasu se ukazuje jako jasná jednička v tom útoku a myslím si, že pokud takhle bude pokračovat, tak ho na milost jako přijmou už úplně všichni v Edenu. Tak já to dokončím. Jo, jako já jsem ho přijmul hned teda, ať nejsem slávista. Za mě je to jasná jednička Slávie, ale je mi trošku líto, že tím trpí Mojmír Chytil, že nehraje úplně vždycky. A právě si říkám, co bude s Ondřejem Lingrem, jo? Protože on tam šel, já jsem teda všude čet, že tam jde prostě úplně jiné pozici, než odcházel, že už nebude žádný žolík, takže někdo mu něco jako nasliboval, že bude hrát pořád, což jako prostě nevím kde. A tam já bych to upravil, on pak jako čísla ukazují, že ta nálepka Lingra, co by žolíka, jako nebyla úplně přesná, že on jako spoustu těch mačů jako odehrál jako od základu, jo? Že jsme možná jako vzniklo jako jo, Lingr, žolík, protože se mu dařilo ty zápasy jako rozhodovat jako z té druhé vlny střídající, ale úplně to tak nebylo, on jako hrál hodně. Ale on sám ale říkal, že... Jo, to máš pravdu, že nechce tato, bejt už. Nechce bejt, a přitom v základu byl poprvé včera, jako v celku logicky, protože tam jako není moc prostoru, takže aby tam zase nedošlo k tomu, že on bude zase ten žolík, zase bude nespokojený, protože místo koho bude hrát? Provod, Zafiris, Oskar, jako... Za mě tuhle roli žolíka prostě má i teď, jo, je tam krátce samozřejmě, ale nebyl bych si tak úplně jistý, pokud ta Slávie bude šlapat, pokud bude mít zdravé hráče, že ten Lingr bude nějaký opěrný bod ty sestavy, vůbec si to nemyslím, prostě vůbec. No a zpátky k Tomáši Choremu, tam je, u něj je to o tom, že on je zvyklý hrát všechny zápasy, jako jo, ten pokud není zraněný, tak on zvládá to tempo těch pohárů, ligy, takže a ještě v takovéhle formě, do které on se zase dostává, tak ho těžko bude Jindřich Trpišovský vyndávat ze sestavy, aby ho šetřil nebo rotoval. Takže tam třeba si myslím, že to může odnést Dan Fila, pokud se uzdraví, tak ten už to bude mít to nechci, skoro, to skoro nemožný. To, jako to se nechci zase já, ty vole, já Filu chci, aby hrál. No, Plzeň ho chtěla, že jo, tam by teď hrál všechno, jako jo, dá se říct, ale Slávie nepustila, Jindřich Trpišovský
ho taky asi mu nasliboval spousty věcí. Dan Fila šel do přípravy s tím, že zabojuje o místo, i hrál v přípravě hodně. Já ho měl třeba ve fantazii na začátku sezóny hodně dlouho, že jsem věřil, že opravdu prostor dostane, ale vypadl z toho, navíc se teď zranil a teď podle mě bude až jako trojka za Tomášem Chorým a Mojmou Chytilem. A když nebude hrát jeden z nich, tak jsou tam přesně hráči, jako Linger. Je tam Provod, Linger, Zafiris, jo. Jich tam x dalších, takže ten opravdu to podle mě jako není vůbec na to, aby se tam dostal během podzimu. Jakou má teď pozici v Plzni Daniel Vašulín? Trenér Koubek si ho vybral před sezonou, protože ho znal z Hradce a věřil tomu, že dokáže zacelit tu díru po Tomáši Chorém, takže on ho ještě určitě nezatratí, šanci mu 100% dá i vzhledem k tomu, že opravdu je to teď jediný útočník Plzně, který je vysoký přes 190 cm a může hrát jakoby tu roli té věže, takže on to s ním ještě zkoušet bude. Na druhou stranu, co ty zápasy vidím, tak zatím jsem až na nějaký přípravy, kde dal Dan Vašulín hat-trick za poločas, ale to bylo proti Petřínu, který teprve postoupil do ČFL, jo, takže to ani nejde brát vážně. Takže si myslím, že jako trochu mám obavy, že tam je nějaký výkonnostní jako strop, přes který ten Dan Vašulín se nedostane a že to na Plzeň není. Jako, on je sympatický kluk, myslím si, že je pracovitý, že bude chtít se jako dostat co nejvýš, ale myslím si, že ten level Plzně je na něj prostě moc. A jak je na tom Durosin mi teď s návratem? Měl by se vracet ze Švýcarska už pomalu, jako z té kliniky, kde on se dával dohromady po těch operacích a měl by začít během října běhat už jako snad jako naplno a pak se samozřejmě postupně dostávat do procesu s týmem, ale je to ještě strašně dlouho. Někdo říká, že už třeba na jako prosinci nebo přelom listopad prosinec by mohl být připravený do zápasu, ale i v Plzni si uvědomují, že to nechtějí vůbec jako tahat za každou cenu, že spíš počítají s tím, aby začal hrát pořádně až na jaře, že se všechno uvidí, jak to tělo bude reagovat a on nehrál, teď to bude rok, co nenaskočil do zápasu, to je strašně dlouhá doba a ještě opravdu to jsou náročné operační zákroky, co on podstoupil, takže spíš si myslím, že na jaro a tam už by to mohlo, jako pokud vydrží přípravu a to tělo opravdu jako bude reagovat dobře, tak si myslím, že na jaro to samozřejmě pro Plzeň může být útočná bomba a pak si myslím, že může Plzeň konkurovat Spartě Slávii, ale do chvíle ve současném stavu kádru to bude mít Plzeň strašně složitý a už teď je to vidět, že ten odstup se zvětšuje a bude se zvětšovat, takže aby vůbec Plzeň pak na jaře měla ještě jako... To jsem se chtěl zeptat. Tam... Mohla vůbec o ten titul hrát. No, takže... My jsme tenhle díl začínali tím, že tu poslední ligu na Ruby jsme dali hodně lásky Karviní na začátku dílu a ta měla bezvadný týden, ale naopak já jsem si uvědomil, že ty jsi psal o tom, jak jde Marek Havlík jako dolů, nebo že se nemůže trefit a že to je blbý. A on ti teďka rozhodl zápas právě proti Karvinu. Mám obrovský vliv na český fotbal. On se to určitě přečet a řekl, že Karvina se taky přečetla, dívej nosy nahoře. No. No, Marek Havlík to vzal správnej konec. Na druhou stranu, zcela upřímně, jako on šel na to hřiště a začal tím, že dělal ve VAP nějakou patičku, kterou chtěl odkopnout balón, netrefil ten míč a oni měli tutovku a kdyby do té gólové rány někoho neskočil jeho spoluhráč, myslím, že to byl vlastně Siňavský, tak jako dostane Slováckou gól po vlastně hrubce Marka Havlíka. Druhý jeho moment po vystřídání bylo to, že dostal žlutou kartu, když zatáhl někoho za dres, když mu utíkal, tak jsem si říkal, ty vole, ten je na tom hřiště, než jsem psal, jo? Tak mi ho bylo až líto, protože on fakt jako 2 roky nechyběl v základní sestavě, za éry Martina Svědíka hrál prostě fakt všechno, 90 minut, jako jednou měl zraněný kotník, jinak jako všechno, úplně všechny zápasy hrál, nestřídal, naprosto, jak říkal Filip Vecheta, tak to by byl jediný hráč, kterého bych jako čekal v základu, prostě 100%. A vlastně Roman Vez našel jako koule, jako za co jako musím jako ocenit, že prostě do toho šel a nechal Marka Havlíka po tom, co ho střídal v poločase v Hradci Králové, tak ho nechal i teď na lavičce. A ten tah mu vyšel dokonale. Prostě. Marek Havlík jako herně, teď jsem řekl 2 momenty, které mě jako zaujaly, negativní, no a pak dal prostě vítězný gól, tím, že si naběhl do vápna, doplnil break Doskyho, skvěle sehraný od Doskyho, doplnil ho až do vápna, vlastně místo útočníka, takže nešetřil krokem a vyšlo mu to prostě krásně, že tou levačkou to trefil a tím, že měl hodně sil, jak tam šel jak ten žolík, tak prostě tam do toho vápna doběh, já jsem přesvědčený o tom, že bylo v základu, tak tam prostě neběží, jo, protože za toho stavu jako tam už to bylo, dalo to 10-10, takže on by jako nechci, že neměl síly, ale nedoplnil by to takhle. Jo, takhle tam prostě nasprintoval, dostal se před beka, levačkou to tam poslal pod dřevno, takže já mu přeju, ať mu to pomůže, protože je to skvělý fotbalista, jako hodnej kluk, ale jako
že bych teďka řekl po tom gole, jako už je tam zpátky, jako tam, kde byl před rokem, jako to rozhodně ne, protože jako ve hře mě jako nepřesvědčil, ale ten gol dál a myslím si, že mu může hodně, protože on je hodně takový citlivý, křehký, bych řekl, a že na jeho, on potřebuje sebevědomí, jo. A to, tenhle gol prostě po roce ze hry v lize, on dal 2 goly z penalty za ten rok, nic jiného, ani neměl asistence, tak mu strašně může jako psychicky pomoct a příště už ho zase čekám v základu, protože vlastně ten Kim, který hrál místo něj, tak byl střídaný po vyloučení Hofmana, takže odehrál nějakých 35 minut, Marek Havlík dal gól, takže si myslím, že je zpátky jako v základu, jestli je zpátky ve formě, na to bych si jako ještě počkal. Tak jo, dobře, pojďme na bonusovou část, na kterou se vrátí Radek a řekne nám, jak to bylo s tím neodchodem kouče Trpišovskýho, nějak se ty jména nám pletou v poslední době. Podíváme se i na řízený sestup Dynama, podíváme se na zbrojovku ještě na dně a děkujeme moc, jestli jste se dokoukali a doposlouchali to, až sem končíme a zároveň začínáme. Naschledanou. Pokračování pořadu najdete v placené části na webu liganaruby.cz a v premium sekci na esport.cz. Děkujeme a přejeme příjemnou fotbalovou zábavu s Ligou na ruby.